V neděli v 5:10 srazu baníku, 10 vleze se, pak ještě jedna. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku? Jestli mě dožereš, hele, jsem bedna. Tribuna na stání, nečpi se vřede, hadráři, Spartáni, Ostrava jedem. Už to má správný var, jen počkej ještě. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. 3:0 na rohy a jinak šulnul. Berte je přes nohy, liga je liga. Dnes jsem měl odpolední, tak jsem to bulnul. Zaclání šlape sedni na valtecík. Zelená je tráva, rozhodčí nekřepčí. Ostrava jedem, Ostrava, kůla je nejlepší. 5 mě lístek stál, tak se ukážte. Dobrý den, sportu zdár, fotbalu zvláště. Lumpové hovada, Chovanec karta. Jesličky, paráda, šíto na bránu. Víte je Pražáky, hamba Sparta. Jaký saky, plaky, vole, 7 banánů. Stojím ve klidu, jsem fanda svýho klubu. Ten gol byl z offsidu, sudí mu rozbít hubu. Kde je ten autokar, propíchnout pláště. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště.